www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Jsem konečně zpátky zdovolený, tudíž dneškem by se měla ukončit tady ta dlouhá série pauzy, kdy vlastně na tomhle kanálu až na Touch Gear Cup v podstatě nic nevycházelo. No, a e, rovnou se pustíme do jednoho replaye e, s novým objektem 4.5.2k, který, jak pravděpodobně všichni víte, e, byl dostupný teďka z toho narození nového eventu jako v podstatě taková hlavní odměna. E, tady tahle bitva, pokud se nepletu, je moje první bitva s tím strojem e, na mém účtu e, vlastně od doby, co je ve hře. Uh, pak jsem měl ještě nějaký hry, měl jsem i sérii jako v opravdu hodně špatných bitev, takže mám už takový objektivní měřítko, uh, jestli je ten tank uh, přepálený, anebo naopak celkem dobře balancnutý. Uh, za mě je to hodně situační, je to daný právě tou jeho strašně silnou turetou, kdy ta věž v podstatě nemá takřka žádný výk jenom tady ta kopulka, uh, což se dá celkem snadno negovat sedmi sedmistupníma deprese a ta věž je v podstatě neprobitelná. Na druhou stranu, Uh, máte velice velice velkou vanu, která je absolutně papírová. Uh, takže tenhle ten tank je v podstatě jenom o tom, jestli máte dostatečně dobrý hold down, anebo uh, nemáte. Myslím si, že v tady té uh, bitvě to bude celkem uh, pěkně vidět. Plus je to na, ve velmi dobré matchmakingu. Jsou tu jenom dvě devítky na každý straně, to znamená, že já bych tady měl být opravdu schopnej uh, celkem královat. Rozjel jsem se tady doprava. Kde budu mít právě velmi dobrý haldom uh, tady na téhle duně. Uh, eventuálně by se dala hrát. A. S... O, tady ta Duna asi ne, protože tady je třeba opravdu hodně si vět. A tady by mi asi byla vidět vana, ale tady ta Duna, uh, kam mám právě namířeno, je úplně skvělá. A za chvilinku si ukážeme, proč je úplně skvělá. Jinak k nějakým dalším statům toho tanku máte 460 alfa dělo, což je stejný jako má třeba tady to VKčko, který je v, en, v enemy týmu. Uh, 320 pene na hitu, což je velice příjemný, hnedka tady uh, bohužel špatná rána, respektive špatný uh, overpeak z mojí strany, můžeme se podívat kam mě to SMVčko probilo, ale v podstatě kamkoliv uh, jsem do boku nebo jsem do vany. Já asi nemám zaplý pene nebo nevím proč tady tu penetraci nevidím, ale je třeba si dát pozor na ten bok, který uh, opravdu nemá za stolik pancíře. Ale uh, ještě k tomu dělu, není, že máte velmi dobrou pene na hýtech a celkem to dělo jako dává šlubky, ale když plně doměříte, tak je to dělo i celkem dobře schopný trefovat. Což považuji za strašně silnou stránku toho stroje, že to dělo je opravdu dobrý uh, na to, jakou má alfu. No a tady Uga Uga uh, rozjela se na mě 752, který samozřejmě se hnedka potřeboval vystřelit do nového tanku. Přišel tady Bounce, nejspíš někam na vrchní plát, nebo ne, nevím, kam mě střílel. No a Karasík je ale hodně odhodlaný a uh, jeho mise je dát si do mě aspoň jednu ránu. Co se mu teda nakonec daří, vyhrává zlatý bludišťáka a uh, umřel uh, za celý hápka uh, kvůli jední ráně do mě. Uh, gratuluju. Tady uh, kill na to SMVčko. 2100 damage, zatím uh, nic nějak uh, závratního. VKčko na mě absolutně nekouká, takže uh, tady úplně free damage. Jako byli to hodně placený herci v tady té bitvě. Uh, ten levej flank, respektive no ten pravý flank, když uh, z našeho spawnu, teďka už levej, tady tou prostě sekci, uh, jsme je vyřešili strašným způsobem. Uh, animáci to jolnuli, nezahráli to vůbec dobře. Já jsem tady ztratil uh, další HP na tu Veku, ale to v podstatě už není zas tak nějak moc relevantní. Uh, protože VKčko mrtvý, no a opět tady další placený herec v Tigrovi, který se prostě rozděl na toho uh, Focha a není nic jednoduššího, než se ho tady uh, sesekat. Uh, reload tohle stroje 11,6 vteřiny je na tu 460 alfu, si myslím, že taky celkem slušný. Uh, nepamatuju si úplně přesně, kolik nabíjí třeba S75 nebo VK nebo různé další devítkový heviny, nebo tanky, který mají uh, 460 alfu, ale ani to poškození za minutu mi nepřišlo špatné. No a uh, ačkoliv jsme dostali, uh, nebo ačkoliv jsme dali přejezd na té uh, pravé straně, tak naopak jsme dostali přejezd na levé straně a, a skóre je teďka 3-3. Tady jsem dostal nepříjemný zápal od toho SMVčka a SMVčko v tady té pozici s těma 11 stupněma deprese bude celkem dost nepříjemný. A navíc já tím, že jsem se nechal celkem dost a zbytečně nastřílet, a tady jsem dostal ještě jedno od toho aliena. Tak, v tu chvíli už jsem na ránu a musím si dávat fakt pozor, protože uh, to SMVčko má teďka výhodu uh, vlastně high groundu. To jenom ještě by taky bylo fajn zmínit. A uh, ten stroj dokáže celkem trpět, pokud stojíte nad něm. Příklad, kdybyste stáli takhle tady nad, uh, na té duně, tak uh, jdete probíjet na engine deck, jdete probíjet sem, jdete probíjet i do střechy. Takže uh, je high ground, nebo pokud je nepřítel v high groundu, má nějakou vyvýšenou pozici, tak uh, to rozhodně není dobrý scénář. A opravdu se snažte hrát na rovině, ideálně právě přes nějaký hold down, uh, kde ukazujete pouze tu věž a enemáci uh, pak mají hodně, hodně malou šanci vám cokoliv udělat. Celkem šťastná rána, snapshot na tu Škodovku, tím jsem si sequrnuł už celkem pěkný, pěkný číslo na damage true 5372. No a tady jsem šel prostě po tom věděl jsem, že můžu, můžu mít pěknou bitvu, takže jsem tady dost carelessly píkl pro ten damage, bylo mi už tak nějak jedno, že bych třeba umřel na jedno z tady těch dvou. A vyplatilo se, ještě jsem si rollnul za 535, takže 5900 damage. ale asi to nevypadá, že se dostanu přes tu 6000 hranici. A mám, ještě jsem si tady nabil Adro, zkouším tady zabít to SMVčko, bohužel Já jsem pravděpodobně, jo jo, ono to slítlo, Tam moje rána slítla semka na tu věž, což samozřejmě APčkem takřka nejde probít. Je to škoda, a mohl by to být čtvrtý kill válečník a přežil bych tady tu bitvu. Ještě nějaký damage do sbírky, ale na výsledku té bitvy to v podstatě nic nemění, protože KV5 zaúřadovala a zabila to SMVčko. Uh, takže celkem pěkná hra, bylo tam necelých 6000 damage, což si myslím, že na devítkou heavenu uh, hodně pěkný, jasně bylo tam hodně placených herců, obláště na tom začátku té bitvy. Uh, ale lepší bitvu zatím nemám, abych vám ten stroj ukázal v nějakém světle, i kdy to bude trošičku intenzivnější ta hra, a uh, než jenom klikání na tlačítko. Každopádně ten stroj ještě budu určitě hrát na streamech, určitě bych se ho rád ostovkoval, takže uh, pokud se povedeš nějaký pěkný replay, pěkná bitva, tak uh, určitě můžete čekat nějaký videjko. Byl to tedy MK, byl to ještě k tomu High Caliber, Jelikož to je kolektor a byly tam i nějaký medaile, co vydělávají, tak to bylo přes 200 000 do plusu, což je určitě příjemný. A 15... necelých 15 base uh, Nevím, jak jsou těžký MK teďka. Uh, 10 dů hm, jsem tu hru nehrál, ale uh, jakož ten nový tank, tak ty MK asi budou o něco těžší než právě tady ten první den, uh, Kdyby mi ten stroj ještě padl z první bedničky. Možná se mě někdo zeptá, takže ano, tenhle ten stroj mi padl z první bedničky uh, toho, toho eventu, takže samozřejmě obrovský štěstí. Co se vybavení toho stroje týče, uh, já vozím uh, tady full levý sloupec abych samozřejmě trošku popustil gun handling, vylepšený moduly, protože uh, ten tank dostává celkem munici a i jsem přemýšlel nad ochranou sadou místo uh, malého mlíka. Právě kvůli té munici, která přichází dost často sem do přední části stroje, podobně jako třeba uh, 777, nebo nějaký jiný uh, sovětský Heviny. A pak samozřejmě uh, optiku, akcelerátor a rychlejší cooldowny. Uh, Amo, máte 50 kusů munice, uh, můžete si dovolit vozit nějaký i třeba trošku... Zajímavější uh, zajímavější setupy heček, i když není to úplně zapotřebí. Mám tam těch heček 7 a nestalo, nestalo, by se mi, že bych je vystřílel, ale mají 600 alfu, takže určitě ty hečka nepodceňovat. Uh, pokud potkáte něco, co jste schopni těma hečkama párat, tak uh, ta 600 alfa tam jako opravdu hodně zabolí. A uh, 7 stupňů deprese. Uh, 40 km za, ho, za hodinu maximálka, minus 12 couvačka, což je trošku horší číslo. Ale uh, zda ten stroj je, myslím si, že je celkem i dobře balancnutý. Ačkoliv musím uznat, že v určitých pozicích mm, balancnutý není. Ale těch pozic v té hře není za stolik, respektive ne v každé bitvě uh, jste schopni najít takovou pozici, abyste měl perfektní hold down a ukazovali jenom takhle tu věž. Uh, kdy samozřejmě jste pak hodně velký problém. Ale to je třeba i koncept. Koncept v perfektním hold downu, uh, dokáže být taky velký problém a taky si nemyslím, že ten stroj nějakým způsobem broken. A jsou tam jiné stránky, které jsou slabé a ten stroj celkem dobře balancují. Takže za mě je to fajn, relativně zábavná uh, hevina, která je originální svým vzhledem a celkem i playstylem a uh, je to hodně v pohodě tank a nemyslím si, že to nějakým způsobem rozbíhru. Takže tak, toliko k dnešnímu videjku na objekta 452K a já vám děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Teďka jsme zpátky z dovči, jak už říkám asi po 80. tady to videjko, takže streamy teďka opět se pokusím dávat na každodenní bázi. To je se s váma, vidíme tam. S váma, vidím tam. Mějte se a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.